Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část jedenáctá. Krátce po tomto případu byl propuštěn z nemocnice Konstantin Kukuškin. Beze všeho rozčelování si vyzvedl papíry a na rozloučenou prohlásil, že má veškeré medicíny až po krk. Loučil se se všemi ledabile, a jenom neustále nakazoval Meresivovi a sestře, přijdou-li dopisy od matky, aby je určitě poslali za ním k pluku a aby se žádný nestratil. A ty napiš, jak si dojel a jak tě tam uvítali, připomínal mu Meresiev. A co bych ti psal? Co je ti po mně? Ani mě nenapadne kazit kvůli tobě papír. Stejně neodpovíš. No, jak myslíš? Jenomže ta slova Kukuškin už neslyšel. Ani se neotočil, a vyšel z pokoje. Právě tak, ani se ohlédl, vyšel z nemocničních vrat, prošel po nábřeží a zmizel za rohem, ač velmi dobře věděl, že podle zvyku zavedeného v nemocnici sedí teď celá dva a čtyřicítka na oknech a provází ho očima. Ostatně napsal Aleksajovi přece a to dost brzo. Dopis byl suchý, věcný. O sobě sděloval pouze, že jak se zdá, byli v pluku rádi, když přijel, ovšem prořekl se, v posledních bojích byly velké ztráty a proto vítají s otevřenou náručí každého zkušenějšího člověka. Výjmenoval jména padlých a raněných kamarádů, napsal, že na vás všichni vzpomínají, že velitel pluku, který už povýšil a je podplukovníkem, prohlásil, když se dověděl o gymnastických rekordech Alexeje a o jeho úmyslu vrátit se k letectvu. Meresjev, ten se vrátí. Ten, když si umíní, dosáhne svého. A že náčelník štábu odpověděl, že v nech všechno má své meze. A velitel na to řekl, že pro takové lidi, jako je Meresiev, žádné meze neexistují. K Alexejovu údivu bylo v dopise i několik slov o meteorologické četařce. Kukuškin psal, že mu děvče nedalo pokoje se svým věčným vyptáváním na Alexeje, takže byl nucený vyprovodit povelem čelem zad. V závěru dopisu psal, že si hned první den dvakrát vyletěl, že má nohy už úplně v pořádku a že v nejbližší době dostanou v pluku nové letouny LA-5, o nich se vyjádřil Andrej Dechtělenko, který je přejímal, že ve srovnání s nimi jsou všechny letouny německých značek jen nemotorné bedny a stará vetež. Kapitola 13. Rychle přišlo léto. Do dva a čtyřicítky nahlédlo za stouš větévkou topolu, na níž se leskly zdrsnělé listy. Šustili v závanech větru, jako by si šeptali. A k večeru šedli prachem z ulice. Ozdobné jehnědy na větvičce už dávno udělali místo třapečků mlesklých zelených kuliček, které nyní popukaly a na povrch se z nich dralo lehounké chmíří. V poledne, když žár dosahoval vrcholu, rozlétalo se jemné topolové chmíří po Moskvě, vnikalo otevřenými okny do nemocničního pokoje a v kyprých, narůžovělých válečcích se choulilo u dveřích a v koutech, kam je zaháněl teplý průvan. Bylo chladné, zlatavé, zářící, letní jitro. Když Klaudia Michajlovna přivedla obřadně do pokoje staršího mužička s brýlemi, zasazenými v tenkých, drátěných obroučkách. Byly omotané provázkem. Ačkoliv měl na sobě nový nemocniční plášť, který se na něm nepoddajně krabatil, jak byl naškrobený, prozrazoval každým coulem starého, zkušeného řemeslníka. Přinášel něco zavinutého do bílého šátku, složil své břímě na podlaze u lůžka a opatrně a důležitě, jako když čaruje, začal rozvazovat uzlíky. Pod rukama mu vrzala kůže a v místnosti se rozšířil příjemný, ostrý a nakyslý západ, zápach jirchy. Ve staříkově uzlíku byl pár nových žlutoučkých skřípajících protéz, mistrně skonstruovaných, udělaných na míru. Protézy byly obuty do nových, žlutých bot vojenského typu a tím se mistr snad nejvíce honosil. Boty padly tak dokonale, že protézy působily dojmem živých obutých nohou. Ještě galošky navléknout a můžete v nich rovnou koltáři, pochvaloval si mistr a pomrkával pišně přes brejličky na dílo svých rukou. Sám Vasilij Vasiljevič mi přikazoval, udělej zujeve, povídá, takové protézy, aby běhali líp než vlastní nohy. Tak a tady jsou. Pročte, od mistra Zujeva nožičky, jako pro knížete pána. Meresjevovi se srdce teskně sevřelo, když uviděl ty své umělé nohy. Sevřelo se a schladlo. Ale nedočkavost zkusit i hned protézy a chodit, samostatně vykročit, zvítězila nad vším ostatním. Vymrštil spod pokrývky své pahýly, a začal naléhat na staříka, aby mu je honnem zkusil. Ale starému mistrovi, který, jak říkal, dělal ještě za míru protézy jakému si žety, zlomil prý si nohu na dostizích, se taková netrpělivost nelíbila. Byl velmi hrdý na svůj výrobek a chtěl co možno nejdéle protáhnout obřad odevzdávání. Přecel protézy rukávem, nechtem se škrál z kůže smítko, Dechl na to místo a vyleštil je cípem sněhobílého plášť. Pak postavil protézy na podlahu, pomalu, rozvážně svinul šátek a uložil jej do kapsy. No tak dědo, dej mi je už! Pospíchal Maresěv. Seděl na okraji lůžka a koleval nohama. Podíval se teď na své nahé, useknuté nohy, očima nezúčastněného a byl s nimi spokojen. Byly to pevné, žil na té nohy a nebyl na nich tuk, který se vždy hromadí při nucené nehybnosti, nejbrž tuhé svaly, rysující se zřetelně pod snědou kůží, jako by to ani nebyly pahýly, nejbrž zdravé nohy člověka, který je zvyklý hodně a rychle chodit. A co pořád, dej mi, dej mi, dej mi. Pomalu dále ujdeš, vrčel stařík. Povídá mi Vasilij Vasilěvič s těmi protézami, ať se vyznamená Žujevé, s těmi, povídá, se nadporučí chystá, že bude létat i bez nohou. A já na to, proč ne, k službám, tady jsou, račte. S takovými protézami co pak jen chodit. I na velocepědu můžete jezdit a s lečinkami vytáčet polku. Čistá práce. Zastačil pahil pravé Alexejovi nohy do měkkého lůžka protézy, a pevně přitáhl mu nohu řemeny. Udělal krok zpátky. Se zalíbením se podíval na své dílo a mlaskl jazykem. Botičky jedna radost netlačí. He, toto kde pak marná sláva? Nad mistra Zujeva v Moskvě není. Jo, Zujev, ten má ručičky ze zlata. Obratně navlékl i druhou protézu. A sotva stáhl řemeny, Meresiev neočekávaně se skočil z lůžka na podlahu jako vyvrštěný pružinou. Ozval se temný úder. Alexej vykřikl bolestí a žuchl sebou jak dlouhý, tak široký vedle lůžka. Starému mistrovi vylezli údivem brýle na čelo. Neočekával od svého zákazníka tolik mrštnosti. Meresiev ležel na podlaze bezmocný, ohromený, s široko roztaženýma nohama v nových botách. V očích měl údiv ponížení a strach, což byly všechny jeho naděje, poují klam. Klaudia Michailovna spráskla ruce a sklonila se nad ním. Se starým mistrem Alexe je zvedli a posadili na postel. Seděl sklíčený, všecek ztrcený s tesklým výrazem na tváři. I safra porte, to ne, to nemůj můj milý, takhle to nepůjde, co tě to napadá, večer mistr. Vyjde ho skočící, skočící, jako by mu doopravdy přidělali živé nohy. Ale nemusíš hned věšet hlavu, jenomže teďka, Holenku, na to musíš jináč. Teďka musíš začít zase hezky od začátku. Teďka, chlapče, zapomeň na to, že jsi stará vojna. Teď si zase jako pacholíček a budeš se učit pěkně krůček po krůčku. Napřed s berličkama, potom hezky podle stěny, a pak teprv s hůčičkou. Kde pak najednou toto? Hezky pomaloučku. to nejde tak hr. Nohy jsou to sice dobré, ale přece jenom to nejsou tvoje nohy. Takové milý zlatý, jako jsi měl, ti už nikdo nikdy neudělá. Po nezdařilém skoku nohy je silně bolely, ale přesto chtěl protézy i hned zkusit. Přinesli mu lehké hliníkové berly opřel se jimi o podlahu, stiskl v podpaží opěry a pak pomaloučku opatrně sklouzl slůžka a postavil se na nohy. A opravdu, podobá se teď děcku, které neumí chodit, ale instinktem úhodlo, že jít může, jen se bojí odtrhnout od záchrané stěny, jako batolátko, které vede matka nebo babička na první cestu na ručníku pod paží tak starostlivě vedla Klaudia Michailovna se starým mistrem Meresjeva. Alexej postál chvíli na místě, neboť cítil velmi ostrou bolest tam, kde byly protézy připevněny a nejistě postavil na zem napřed jednu, potom druhou berlu, přenesl na ně váhu těla a přitáhl nezíve jednu a pak druhou nohu. Kůže stuha skřípavě zavrzala. Ozvali se dva těžké údery o podlahu. Bom! Bom! No, bámbu, ti pomáhej, zabručel starý mistr. Mresiv udělal ještě několik opatrných krůčků, ale tyto první kroky na protézách ho stály tolik úsilí, že než došel ke dveřím a zase zpátky, byl tak unaven, Jakoby vytáhl koncertní křídlo do pátého poschodí. Dovlekl se k lůžku, dopadl na ně hrudí, všecek pokrytý potem a neměl už ani sílu, aby se obrátil na záda. Tak co? Co říkáš pro Tak, tak, děkuji pánu bohu, že je na světě mistr Zujev. Stařecky se chválil bandážista, když opatrně rozepěl řemeny, a uvolnil Alexejovi nohy, které nezvyklou námahou trochu naběhly. S takovými protézami až k samému pánu bohu do nebe doletíš. To je panečku prácička. Děkuju, dědo, děkuju. Práce je to znamenitá, brumlal Alexej. Mistr chvíli mlčky přešlapoval, jako by se chtěl na něco zeptat a bál se, nebo spíš jako by sám očekával otázku. No tak s pánem bohem. A ve zdraví je roztrajte, řekl trochu zklamaně, povzdechl si a pomalu kráčel ke dveřím. Hej, mistře, zavolal na něho Stužkov. Tu máš, se na ty tvé knížecí protézy. A strčil staříkovi do ruky hrst velký bankovek. Zaplať vám Bůh, děkuju, oživil stařík. Jak by ne, taková věc se přece musí zapít a pečlivě uložil peníze někam do zadní kapsy. Cích v pláště přitom zahnul takovým pohybem, jako řemeslník zahýbá cíp zástěry. Děkuju pěkně, napiju se na vaše zdraví a protézy. Můžeš být klidný, budou dělat dobrotu, povídá mi Vasil Vasiljevič. Dej si záležet, Zujevé, ty musí být něco extra. No toť, to se rozumí, proč pak by si Zujev nedal záležet? A vy se mu, jako Vasilí Vasiljeviči příležitostně zmiňte, Jášku, jak jste s mou prací spokojen. A stařík odcházel s úklonami, pobrukuje si něco do vousu. se ležel na posteli, prohlížel si své nové nohy, které se válely na zemi a čím déle se na ně díval, tím více se mu líbila jejich důvtipná konstrukce, i mistrovské zpracování a jejich neobyčejná lehkost. Ano, na velocipédě jezdit, polku se slečinkami vytáčet a na letadle vyletět až k samému pánu Bohu. Ano, všechno to dokážu, určitě to dokážu, myslel si umíněně. Toho dne poslal Olze dlouhé a veselé psaní. Němší zděloval, že se práce s přejímáním letounů už chýlí ke konci. A že doufá, že mu velitelství vyhoví, a možná k podzimu, v nejhorším případě v zimě, že ho pošlou od nudné práce v tom protivném zázemí na frontu k pluku, kde na něho kamarádi nezapomněli a čekají ho. To byl první radostný dopis od dne katastrofy. První v něm psal nevěstě, že na ní neustále myslí a že se mu po ní stýská a také jen velmi nesměle se dotkl tajného přání, že se možná po válce opět sejdou a nezmění ona své rozhodnutí, že budou žít spolu. Několikrát psaní přečetl a potom s povzdechem pečlivě vymazal poslední řádku. Za to meteorologické četařce poslal humorný dopis plný nadšení, v němž barvitě vykreslil celý poslední den, a vylíčil do podrobna nové protézy a za jaké by se nemusel stydět ani kníže pán. Popisoval sebe na protézách, jak na nich zkouší první kroky a vylíčil i starého povídavého mistra. Vykládal o svých nadějích, že bude jezdit na velocipédě, se slečinkami vytáčet polku a že doletí až k samému pánu bohu. Tak mě tedy v pluku čekejte, nezapomínejte na mě a vříte veliteli, aby na mne na novém místě určitě pamatoval s psal Meresjev a úkratkem se díval dolů na podlahu. Protézy ležely na zemi a vypadalo to, jako by se někdo schoval pod postel a ležel tam s široko roztaženýma nohama, obutýma do nových žlutých bod. Alexej se ohlédl, ujistil se, že ho nikdo nepozoruje a něžně pohlažil studenou brzající kůži. A ještě na jednom místě mluvil s velkým zájmem o nových knížecích protézách. Bylo to v třetím ročníku lékařské fakulty na Moskevské státní univerzitě. Všecky dívky, a bylo jich tehdy v tomto ročníku většina, věděli od Anuty velmi podrobně vše, co se děje v nemocnici ve 42. Anuta byla velmi pyšná na svého tankistu a dopisy poručíka Gvozděva, jež nebyly nikterak určeny pro širokou veřejnost. Ale zde se četli na hlas. Někdy celé, jindy pouze výňatky. Celý třetí ročník lékařské fakulty a především Anuta sympatizoval s hrdinským Gryšou vozděvem a neměl rád hádavého Kukuškina, shledával, že sovětský odstřelovat Štěpán Ivanovič něčím se podobá Tolstého Platonu Karatajevovi, podivoval se nezdolnému duchu Meresjevovu a jako vlastní neštěstí přijal zprávu o smrti komisaře, jehož si po nadšených dopisech Vozdivových všichni vážili a upřímně zamilovali. Mnohé dívky se nezdrželi sas, když čtli v dopise, jak odešel ze života ten velký a hlučný člověk. Dopisy mezi nemocnicí a univerzitou se střídaly stále častěji a častěji. Mladým lidem nestačila pošta, která v té době chodila příliš pomalu. Gvozděv se jednou zmínil o tom, co řekl komisař, že dopisy nyní docházejí adresáta jako světlo vzdálených hvězd. Pisatel může zhasnout, ale jeho psaní bude ještě dlouho a dlouho putovat a vypravovat adresátovi o životě dávno zemřelého člověka. Činná a podnikavá Anjuta začala hledat dokonalejší spojení, a našla je v starší ošetřovatelce, která pracovala v univerzitní klinice, ale vypomáhala také v nemocnici Vasilije Vasilijeviče. Od té doby se dovídala univerzita o všem, co se událo ve 42. se hned druhý nebo třetí den a mohla rychle odpovídat. Po příhodě s knížecími protézami rozpoutal se v univerzitní jídelně spor, bude-li se létat nebo ne. Spor byl hlučný a prudký a obě strany v sympatizovali sledcem. Pesimisté poukazovali na velmi složité řízení stíhačky a říkali ne. Optimisté byli toho názoru, že pro člověka, který se na útěku před nepřítelem půl měsíce plazil lesními houštinami a urazil bůh ví kolik kilometrů, není nic nemožného. A vydali náležitou váhu svým důvodům, uváděli optimisté příklady z dějin a literatury připomínali Minina s chromou rukou a hluchého Beethovena, který stvořil svou nesmrtelnou hudbu, aniž si slyšel, a akademika Williamse, který řídil svůj ústav již po úchplném ochrnutí, a ovšem Nikolaje Ostrovského. A jako poslední příklad uváděli dokonce jakéhosi románového hrdinu, bezrukého kapitána, který dovedl jíst, pít, psát, ba dokonce i být se dřevěným pahýlem, na němž měl připevněný železný háček. Aňuta se těchto sporů nezúčastnila. Protézy neznámého letce ji příliš nezajímaly. Ve vzácných, volných chvílích myslel na svůj vztah ke Gríšovi Kvozděvovi, který, jak se jí zdálo, stával se stále složitější a zapletenější. Zpočátku, když se dozvěděla o hrdiném tankistovi, který měl tak tragický život, Napsala mu z nezištného přání zmírnit nějaký jeho neštěstí. Potom, jak se jejich známost nadálku upevňovala, postava pomyslného hrdiny vlastenecké války ustoupila opravdovému živému mladému chlapci a ten hoch ji zajímal víc a více. Pozorovala, že je znepokojena a že je jí smutno, když nepřicházejí od něho dopisy. Nový cit ji těšil, ale zároveň i lekal. Co je to? Láska? Co pak je možno zamilovat si člověka jenom z dopisů a přitom ho ani jednou nespatřit? Neslyšet ani jeho hlas? V dopisech tankistových bylo stále více takových míst, která už nebylo možno předčítat ostatním. Potom, když se jí Gvozděv sám jednou přiznal, že týž cit, jak se vyjádřil, lásky nadálku, se zmocnil i jeho, Uvědomila si Anjuta, že se zamilovala. Už ne o ním dětským citem, jako kdysi ve škole. Nýbrž do opravdy. Zdálo se jí, že život pro ní ztratí smysl, přestanou-li docházet dopisy, které očekávala nyní, s takovou netrpělivostí. Tak aniž se viděli, přiznali se sobě navzájem káse. A potom se stalo s Gvozděvem něco divného. Jeho dopisy začaly být nervózní zmatané, plné zámlk. Konečně si dodal odvahy a napsal Anutě, že není správné, že si vyznávali lásku, když se ještě neviděli a že ona si ani nedovede představit, jak strašně, ale strašně ho popáleniny zohavili a že se vůbec nepodobá chlapci na té oné staré fotografii, kterou jí poslal. Nechce jí klamat a prosí, aby mu nepsala o svých citech, dokud neuvidí na vlastní oči, s kým to vlastně mluví. Děvče se zpočátku rozčílilo, potom se polekalo. Vynělo z kapsy fotografii. Dívala se na ní jemná chlapecká tvář s umíněnými rysy, pěkným nosem, smírným rbolkem, maličkými knírky a půvavný mrty. A teď? Jaký jsi asi teď, ty můj milý? Šeptala na fotografii. Jako medička věděla moc dobře, že se spáleniny špatně zajizvují a zanechávají hluboké, nescelené stopy. Na okamžik se jí myhl před očima preparát z anatomického muzea, hlava člověka stiženého žravým lišejem. Viděla tvář jakoby rozoranou modrými vrázdami a hrbolky, tvář se zvrásněnými rozleptanými rty, s vypelichaným obočím a zarudlými výšk, bez řas. Což jeli on, také takový. Něvče se zaschvilo hrůzou, až zbledlo. Ale hned se v duchu okřiklo. No a i kdyby byl, tak co? Bojoval s nepřítelem na hořícím tanku, hájel její svobodu, její právo na studium, její čest, její život. On je hrdina. On tolikrát dával na frontě v život v sásku. I teď chce zpátky, aby znovu bojoval, znovu se vydával v nebezpečí. A ona? Co pak ona vykonala pro válku? Kopala zákopy, konala službu na seše domu a teď pracuje v evakuační nemocnici. Což pak je to ale možno srovnávat s tím, co udělal on? Já sama ho nejsem hodna už jenom za tyto své pochybnosti, křičela na sebe dívka a odháněla bezděčně strašlivou vidinu tváře zohavené jizvami. Napsala mu dopis nejněžnější, a nejdelší za celou dobu jejich známosti. O jejich pochybách se Gvozděv ovšem nic nedozvěděl. Když dostal odpověď na své obavy, její něžně psaní. Četl je dlouho a pročítal znova a znova. Zmínil se o něm dokonce Stručkovovi, ale ten, když ho blahoskoně vyslechl, odpověděl Jen kuráž, tankisto, to víš, krásy se člověk nenají, to je stará pravda. Tak co by si hlavu? Takový argument ovšem nemohl Gvozděva uklidnit. Blížila se doba jeho propuštění z nemocnice. Stále častěji se díval do zrcadla. Prohlížel se z dálky povrchním pohledem, pak zase zkoumal zblízka až u samého skla, zohavenou tvář a po celé hodiny třel a masíroval jiz, jizvy a trám a šrám. Na jeho prozbu mu Klaudia Michajlovna koupila pudr, a pleťový krém. Ale velmi brzo se přesvědčil, že své vady nezakryje žádnou kosmetikou. Přesto v noci, kdy všichni spali, odcházel potichonku na záchod a tam si dlouho hnětl a třel zarudlé jizvy, zasypával je pudrem a znovu masíroval a pak se nedočkavě díval do zrcadla. Z dálky to byl hoch jako jedle, Silný, široký v ramenou, ale zblízka. Rudé šrámy na tváři a na bradě, zizvená, stažená kůže kolem nich ho přiváděli v zoufalství. Myslil si se strachem, co řekne, až mě uvidí. Možná, že se ho poleká. Pohledne na něho, pokrčí rameny, obrátí se a odejde. A nebo, a to by bylo to nejhorší, pohovoří s ním ze zvořilosti hodinku nebo dvě, potom řekne něco studeně obřadného a zvolen. Gvozděv se rozčiloval a bradl ponížením, jako by se to bylo už všechno stalo. Potom vytahoval z kapsy pláště fotografii a spytavě se díval na obrázek baculatého děvčete s vysokým čelem a měkkými načechranými vlasy s česanými dozadu, s tlustoučkým, ohrnutým pravým ruským nosíkem a jemnými dětskými rtíky. Nad horním mrtem se tmělo sotva znatelné mateřské znamínko. Poněkud vypouklé, asi šedé nebo modré oči hleděly otevřeně a upřímně z prostého a milého líčka. Jaká pak asi jsi? No řekni, nelekneš se mě? Neutečeš? Budeš mít dost síly, aby neviděla tu mou ošklivost? Hleděl zkoumavě na fotografii, jako by se jí dotazoval. Po chodbě kolem něho neúnavně přecházel pravidelným krokem dopředu a zase zpět poručích Melesia. Bedle ťukali o podlahu, protézy skřípali. Prošel chodbou jednou, dvakrát, desetkrát, patnáctkrát, dvacetkrát. Chodil po chodbě vždy ráno a večer, dával si úkoly podle nějakého svého plánu a každým dnem prodlužoval svou procházku. Junák, pomyslel se o něm Gvozděv. A jak je vytrvalý, umíněný a jakou má vůli. Za týden se naučil rychle a obratně chodit o berlí. A jiní na to potřebují celé měsíce. Včera dokonce odmítl nosítka a šel sám po schodech dolů na masáž. Došel tam a sám také vylezl zpátky. Slzy mu tekou po tvářích, ale on vytrvale stoupá. Dokonce se rozkřikl na ošetřovatelku, když mu chtěla pomoci. A jak potom zářil, když se dostal sám až nahoru. Jako kdyby vystoupil na vrchol Elbrusu. Gvozděv odstoupil od zrcadla a podíval se za Meresjevem, který je rychle pohyboval nohama a berlemi. Ten to honí. A jakou má příjemnou, sympatickou tvář. Nepatrná jízdička, která mu přesekává obočího ani trochu nejzdí, spíše mu přidává na výraznosti. Kdybych já měl teď takový obličej, co pak nohy ty není vidět a chodit a létat se taky naučí. Ale kam se máš podit s takovou larvou, na které jakoby opilí čerti v noci tloukli hrách? Alexej Meresjev, který podle svého večerního programu již po 23. procházel chodbou na dél, cítil celým svým unaveným zmušeným tělem, jak ho bolí oteklá stehna a pálí pod paží otlačené od berlí. Úkosem podlejel na tankistu stojícího před zrcadlem. Lupák! No Proč trýzní ty své ubohé tváře? Filmová hvězda z něho ovšem nebude, ale tankista? Jen kdyby takových bylo. Jaké pak neštěstí, trochu pošramocený obličej. Jen když je hlava celá a ruce a nohy. Ano, ano, nohy opravdové nohy a ne tyhle palí, pahýly, které bolí a pálí, jako by protézy nebyly z kůže, nejbrž z rozžaveného železa. Tuk, tuk, skřip, skřip, tuk, tuk, skřip, skřip. Zakousl se do rtů a násilím zadržoval sezi, jež mu vháněla do očí ostrá bolest. Nadporučík Meresjev dokončoval s námahou svůj dnešní úkol. Prošel chodbu 29 krát. Kapitola 14. Grigory Gvozděv byl propuštěn z nemocnice v polovině června. Den nebo dva dní před odjezdem si promluvili o s Alexejem a oba se vnitru zaradovali, že mají stejnou smůlu a stejný osud a že jejich soukromé záležitosti jsou stejně složité, jak se stává v takových případech, oba si pověděli bez zatajování své obavy, řekli si vše, co každému leželo na srdci a co bylo dvojnásob těžké nosit v sobě, protože jim hrdost nedovolovala svěřit se někomu se svými pochybnostmi. A také si ukázali fotografie svých děvčat. Alexej měl velmi otřelou a vybledlou amatérskou fotografii Olgy. Sám ji fotografoval onoho jasného průzračného červnového dne kdy běhali bosy po teplé trávě v kvetoucí zavolské stepy. Hubeňoučka jako děvčátko seděla ve svých pestrých šatech v trávě mezi kvetoucími kopretinami a bosýma nohama skříženýma pod sebou s rozsypanými květy na kolenou sama také tak běloučká, čistá a jasná jako kopretina v té jitřní rose. Přebírajíc květy v rukou, sklonila zamyšleně hlavu na stranu a oči se jí rozevřeli do široká a udiveně, jako by poprvé spatřili velkou nádheru světa. Tankista se podíval na fotografii a prohlásil, že takové děvče druha v bídě neopouští. No a opustíli. čertivem. pak tedy klamala svým zemějškem a pak je dokonce líp, dopadne to tak. Alexej se tvář Anutina také zalíbila. Ani si toho byl vědom, vyložil Gvozděvovi svými slovy totéž, co právě slyšel od něho. Tento naivní rozhovor nevnesl sice vyjasnění do jejich záležitostí, ale oběma se ulevilo, jako když se provalí dlouho hnisající nádor. Smluvili se, že až bude Gvozděv odcházet z nemocnice, půjde s Anjutou, která mu to v telefonu slíbila, že pro něho přijde, podle oken dva a čtyřicítky. A Alexej, že mu potom i hned vylíčí v dopise, jaký dojem na něho dívka udělala. A Gvostěv zase sliboval, že napíše kamarádovi, jak ho Anuta uvítala, jak na ní působila jeho zohavená tvář a jak se všecko vyvíjí dál. se si pověrčivě řekl, že půjdeli li všechno dobře Gríšovi, napíše on také Olze všechno o sobě, s výhradou, aby nic neříkala matce, která byla ještě slabá a upoutaná na lůžko. A tak s oba s napětím očekávali Gvozděvovo propuštění. Byli tak vzrušeni, že tu noc před tankistovým propuštěním ani nespali. Vyšli na chodbu. Gvozděv, aby si ještě jednou namastíroval před srdcem své jizvy a Meresjev, aby s omotanými konci berlí ještě trochu trénoval. Druhý den, 10 hodin, oznamovala Klaudia Michajlovna v s šelmovským úsměvem Gvozděvovi, že pro něho právě někdo přišel jako by ho vítr s z postele. Zarděl se, až se mu jizvy na tváři znaté do něj vystoupily a začal rychle sbírat své věci. Pěkné děvče, taková vážná, pravila sestra a s úsměvem pozorovala, jak voják překotně skládá své věci. K vozdě se všetce krzářil. Opravdu? Líbí se vám, že je hezká? Byl tak rozrušen, že se zapomněl rozloučit s ostatními. Pakoj kluk! Broukl major Stručkov a hleděl za ním s pocitem závisti. V posledních dnech se dělo s tímto bezstarostným, lehkomyslným člověkem něco divného. Nemluvil, byl často bez příčiny podrážděný a když nyní směl sedět na lůžku, díval se po celé dny do okna, opíral bradu o ruce a neodpovídal na otázky. Všichni v pokoji, Zamračený major, Meresev i dva nováčci obsadili okna a číhali, až se kamarád objeví na ulici. Bylo teplo. Po obloze rychle uhánili měkké, načechrané obláčky se svítícími zlatými okraji, měnit se neustále tvár. V téže chvíli propul spěšně nad řekou šedavý kyprý mráček, z něhož padaly velké kapky deště, jiskřící v slunci. Žulové zábrali na nábřeží svítilo v dešti jako hlazené asfalt se pokryl temnými, jakoby mramorovými skvrnami a vypařující se vláha voněla tak lákavě, že se všem chtělo vystrčit hlavu z okna a nastavit ji laskajícímu dešti. Užou, zašeptal Meresjev. Těžká dubová vrata se pomalu otevřela. Vyšli z nich dva. Baculaté děvče bez klobouku, s vlasy prostě učesanými, v bílé blůzce a tmavé sukně a mladý důstojník, v němž ani Alexej nepoznal i hned tankistu. Voják nesl v ruce kuvšík, přes ruku měl přehozený plášť a kráčel tak lehce a pružně, že bylo radost na něho pohledět. Jakoby zkoušel sílu a radoval se z volného pohybu. Ani neseběhl, spíš jak si plavně sklouzl se schodů před vraty, vzal děvče pod paží a oba se dali po nábřeží k oknu dva a čtyřicítky velkými těžkými kapkami třpitného dešť. Alexej na něho hleděl a srdce se mu plnilo radostí. Vše je tedy v pořádku. Přece jen neklamala její upřímná, prostá a milá tvář. Ta, ta se neodvrátí. Ne, ne nikoli. takové dívky se neodvracejí v neštěstí. Když mladí lišeje došli po okno, zastavili se a zvedli hlavy. Stáli nad řekou u žulového zábradlí, lesknoucího se po dešti, na pozadí šikmých zářivých čar, které ve vzduchu rýsovaly pomalé vodní kapky. A v té chvíli si Alexej všiml, že tvář tankistova prozraduje zmatek a nepokoj, a že jeho Anjuta opravdu taková hezká a milá jako na fotografii, je nějak zamišlená a sklíčená, že její ruka spočívá nejistě na ruce tankistově a že je všecka nějak zrušená a nerozhodná, že už, už mu vytrhne svou ruku a odběhne. Samávali do okna, ještě jednou se strojeně usmáli a dali se po nábřeží až zmizeli v zatáčce. V pokoji se všichni mlčky rozcházeli, každý na své místo. No, vypadá to nějak bledě s govazděvem, prohodil major. A když uslyšel, jak na chodbě zaťukali podpadky Klaudie Michajlovny, trhl sebou a prudce se obrátil k oknu. Zbytek dne strávil Alexej ve stálem nepokoji. Večer ani netrénoval na chodbě. Ulehl první ze všech ale ještě dlouho, když už ostatní usnuli, skřípala pod ním nervozně pera madrace. Následujícího jitra sotva se sestra objevila na Prahu, dotazoval se nemáli pro něho dopisy. Nepřišlo nic. Malátně vstal, umyl se a bez chudí pojedl. Ale chůzi věnoval více času než obvykle a aby se potrestal za včerejší slabost, přidal si patnáct chodeb navíc, za včerejší nesplněnou normu. Ten neočekávaný výkon mu dal zapomenout na všechny nepokoj. Dokázal, že se může volně pohybovat o bez velké únavy. Vždyť znásobí jeli 50 metrů chodby 45, to je počtem kolikrát jí prošel, vychází mu 2250 metrů neboli 2 a čtvrt kilometru. Tak daleko bylo asi od důstojnické jídelny na letiště. V mysli si změřil tuto památnou cestu, která vedla kolem rozvalin starého vesnického kostelíka podle cihlové krychle vypálené školy, truchlivě hledící na cestu černými otvory oken, přes lesí, k něm se skrývaly cisterny s benzínem, maskované chvojím, kolem zemljánky velitelského stanoviště a malé prkené budky, kde královala nad mapami a schématy meteorologická četařka. Není to blízko. Opravdu to není blízko. Meresiv se rozhodl, že zvýší svůj denní úkol na 46 chodeb, 23 ráno a 23 večer. A zítra, že s novými silami se pokusí chodit bez berlí. Tím se rychle vymanil ze smutných myšlenek, dostal za náladu a chodí do práce. Večer se, dal do své... večer se dal na své putování s takovou energií, že aniž to zpozoroval, prošel chodbu třicetkrát. Právě v té chvíli ho zastavila šatnářka s dopisem. Vzal malinkou obálku adresou nadporučíkovi Meresivovi osobně. Slovo osobně bylo potrženo. A to se Alexeji nelíbilo. V dopise nad oslovením bylo zase napsáno pouze adresátu. Alexej se opřel o okení římsu, otevřel obálku a jak četl to, o toto obšírné poselství, které mu gvozdě vpsal v noci na nádraží, zachmuřovala se jeho tvář víc a více. Gvozdě psal, že Anuta je opravdu taková, jakou si ji představoval. Že snad není krásnější dívky v Moskvě, že ho uvítala jako nejbližšího člověka a že se mu ještě více zalíbila. Ale to, o čem jsem s tebou mluvil, stalo se právě tak, jak jsem očekával. Ona je moc hodná, nic mi neříkala, ba ani nedala na sobě nic znát. Všechno jako by bylo v pořádku. Ale já přece nejsem slepý, vidím, jaký leká moje škaredá tvář. A ona pořád jako by nic. Ale najednou se ohlédnu a vidím, že se na mě dívá. jako by jí bylo hanba, anebo jako by měla ze mne mě strach, a zase jako by jí nebylo líto. Vzala mě sebou na univerzitu kdyby tam byl raději nechodil. Děvčata hned okolo mne, dívají si, prolížejí si mě. Představ si, oni nás všechny znají. Ani ta jim všechno o nás vypravovala. Vidím, že se na ně dívá nějak provinile. Jako by říkala, promiňte, že jsem vám přivedla takové strašidlo. Ale nejhorší je, Alešo, že nedává na sobě nic znát. Stará se o mne. Je laskavá a stále mluví a mluví, jako by se mála umlknout. A pak jsme šli k ní. Je sama v Moskvě, rodiče jsou evokováni. Podle všeho je vidět, že je to rodina vážená. Pohostila mě čajem a jak tak sedíme, ona se pořád dívá na čajník, na němž se odráží ta moje škaredá larva a pořád vzdychá. A já sedím a cítím. Tak to nejde. Vem to čert. A řekl jsem mi rovnou, co si myslím. Vidím, že se vám můj zevnějšek nelíbí, ovšem chápu to. A nejsem proto uražen. Ona se rozplakala a já povídám, neplašte. Jste hodné, děvče. Vás si každý zamiluje. Co byste si kazila život? A pak jsem mi ještě řekl, teď jste mě viděla. Vidíte, jaký jsem krasavec. Rozvažte si všechno dobře. Já jedu teď k pluku a pošlu vám adresu. Jestli si to nerozmyslíte, napište mi. A řekl jsem mi také, nedělejte si násilí. Co tam, to tam, to je válka. A ona, to se ví na to, kde pak, co vás napadá a pláče. V té chvíli začala houkat sirena na poplach, ona vyběhla z pokoje a já v tom zmatku utekl a přímo do důstojnického pluku. Cestovní rozkaz jsem dostal hned. Všechno mám pořádku, kudy jste v kapse a jedu. Jenomže já jsem se teď Aljošo do ní zamiloval ještě víc. A jak mám bez ní dále žít, nevím. Alexej četl kamarádův dopis a zdálo se mu, že nahlíží do své vlastní budoucnosti. Ano, tak to bude také asi s ním. Olga ho neostrčí, neodvrátí se nikoli. Právě tak velkomyslně se bude chtít obětovat. Bude se usmívat mezi sezami, laskat ho a přemáhat sobě odpor. Ne, ne, to nechci. Ani za nic na světě, vykřikl Aleksej nahlas.